ahoj, máme tady další video. Dneska je sobota 22. června a jsem tady v Mostě a dneska se jede po Mostě noční spanilá jízda. Takže se chystám tady na tu spanilku. Za sebou vezu baťůžek, šárinku. Takže se podíváme, jak to na takový spanilce v noci vypadá. No a tady to video bude takový trošku jinačí, protože bude z té spanilé jízdy a zítra nás čeká Krušné hory. Pojedeme po horách na motorkách, takže to video bude takový, dá se říct, ze 2 dnů. Tak jo, tak zatím. Tak právě budeme přijíždět k Albertu v Mostě, kde je sraz. A bude to taky pořádná. No, tady už jdou vidět lidi. No, bude tady požehnaně, ale tady lítá dron. Víš, Šáry, ten dron? Tamhle jak lítá. To je lidí, viď? Podívej, Šáry. Cože? To je? Tak, Šáry, můžeš dolů. No, to je nášup. To je nášup. To je raketa, viď? Jo, no, tak tady jsou silnější stroje, no, to je jasný. Když tak sundej, jestli chceš zatím, jo. Nejde ti to? Počkej. Tě nechci chytit za vlasy už. Dobrý, můžeš. Ale i ty helmy, Šáry, koukej, jak svítěj. Šáry. Jedete? 27. Ale mohl tam nechat ještě to, co?
Dobrý, viď? Co? Nevím, co se děje. Já si myslím, že kruháč, víš něco? Tak a právě budeme výjíždět k jezeru Most. Ty Šáry, podívej, oni jsou už normálně tamhle, podívej se na to. To je masakr, viď? Ty vole, to je masakr. Ty jsou normálně už u těch stánků. Ty vado. Pěkný. Tyjo, podívej, Šáry. No, tak to je... To je, viď? Tak jdem dál, no. Tady! Tak ono už je tady konec, víš? Necháme to tady? Sedem na to, necháme to tady. No, sami za chvilku odjedem, asi ne? Tak ahoj, sluníčko nám svítí, máme tady další video, nebo napojený video na včerejší den, na včerejší noční motojízdu po mostě, nebo spanilou jízdu po mostě. Takže dneska, jak už jsem říkal, jedeme do Krušných hor, pojedeme vodní dílo Fláje, potom na Klínek, kde proběhne oběd. Z Klínu pojedeme směr hora svatý Kateřiny, hora svatého Šebestiána, potom Chomutov, no a začneme se zase rozdělovat a pojedeme do domů. Takže já teďka jedu ještě natankovat a za chvíli se zase uvidíme. Tak chlapci už se sjíždí,
Tady je Zdeněk. Tady jede Libor. A tady jede Martin. Nový kolega až z Prahy. Nebo má chalupu v Litoměřicích. Nazdar chlapci. Čau Martine. Čau, ahoj, čau. Nazdar. Čau Libor. Nazdar. Čau Zdenku. Čau. Tak co cesta? Tak máme tady dalšího člověka z Kladna. Šup. No pomalu se to sjíždí, ještě má přijet Luboš z Chomutova. Ahoj, ahoj. Tak jsem to dal do klubu. No paráda. Čau Zbyněk, ahoj. Čau. Čau. Miloš, kluci. Ahoj Martin, ahoj, já jsem z Prahy. Až ze Prahy, jo. Podívej se na Pražáka. Tak a tady už nám jede Luboš. Jo. A tady další kolega. Ale vypadá to na dalšího. Tak teď nevím. Asi jo? Jo. Luboši, kde ty to vždycky nabereš všechno? Čau. Všechno z vesnice, čau kluci. Ty taky k vám, jo? Taky. Jo, já už neviděl, jestli mám točit, říkám, ten Tam patří. na vesnici má každej ty takový stroj, ty vole. Pape, čau, čau. Ahoj Martin, ahoj. Miloš, ahoj Luboš, no vidíš. Tak nás jak psů. Libor, čau. Martin, Čau Zbyněk, čau. Já už taky věřím. Čau, čau. A tu pojede kráva. To je fakt. No jo, No to je elektrika, ale to jede jak hovado. tam jsou ty větrní elektrárny. Tak další. Ty vole. Revize přijela. Čau. Nazdar. Nazdar, chlape. Čau. Čau. Tak a právě se chystáme na výjezd, je nás 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 se nás jelo, krásný. Tak jo, jedeme teďka směr Fláje a frčíme. Tak, právě jsme projeli celým mostem. Teďka pojedeme kolem jezera most. Tamhle vidíme kostel mostecký. A bereme to směr Litvínov teda. Tady po pravé ruce za těma kopečkama je jezero, na kterém jsme včera byli na té noční spanilé jízdě. Trošku se nám počasí zatáhlo. Ráno svítilo krásně sluníčko, teďka je to takový nijaký. Je 11:45. Tak uvidíme, snad nějak nezmoknem. Tak tady už krásně vidíme, jedem kolem jezera most, tady už jde hezky vidět. No a pokračujeme. Takže se pojedeme mrknout na to jezero tady.
Tady další motorkáři. Teď se nám i sluníčko začalo trošku ukazovat. No, takovýhle krásný zatáčky ostrý tady jsou. Právě jsme někde za dlouhou loukou a podívejte se na to, není to nádherný? Samý krásný lesy, paráda. Přibližujeme se pomalu k Flájím. Kdo nezná Fláje, tak pozná. Tak a právě přijíždíme na Fláje, Flájská přehrada. Lidí tady je mraky, teda koukám. No. Já to pak vymažu, protože to bude na YouTubeku. Ono to, ale ty mraky bude taky tmavý. No, no. Ale já jsem asi blbej. Jak mi to vysvětlit? Co pak? Já vždycky to dám si ten Facebook, No. najdu si Ústeckou vy No. a tam všechno je, tam to není, jo, tohle. Ne, ne. Že při řízení vozidla nesmí řídit, že jsou vozidla hromadí pro Jede hůlila a to zažitý. A ty tam nejezdí.
ten David. Ty hulíš. To můžu tady, ne? Tady se bude hulit jenom z komína. Jo, válečky. Tady se může. Tak jsme vyrazili od Flájí a jedeme směr Klíny, ten sportovní areál na Klínech, co je. A tam se zastavíme v restauraci Emerán, jestli bude volno. Mrskneme tam nějaký obídek, ať nám nekručí žaludky. No a pak pojedeme dál. Pojedeme Hora svatý Kateřiny, Hora svatého Šebestiána a budeme pokračovat podél hranic s Německem. Tak jo, teď jsme Fláje celý objeli, takže teďka Fláje budeme mít po levý ruce. Vlastně prvé jsme je měli taky po levý. A tady jsme vlastně na Flájích z druhé strany. Takže, jak jsem říkal, celý jsme to objeli a valíme dál. Tak a právě vyjíždíme na Klíny. Krásná chaloupka. Jak jsem říkal, že je tady restaurace Emerán, kam jedeme, tak je tady ještě jedna restaurace, ta se jmenuje Stará škola, tu vám ukážu. Říkám to jenom kvůli lidem, co to neznají třeba vůbec a slyšeli o tom. A tady se právě přibližujeme k té restauraci nebo penzion Stará škola. Tak se to tady jmenuje. No ale my jedeme o kousek níž. Ty vole, to je, viď? Ono tamhle je dole závora, víš, právě. Bude muset asi někam, ty vole, nakonec, nebo nevím, vole. A v té době není něco dole? My se budeme vracet, ale víš? My nepojedeme dolů, pojedeme zpátky a doleva. Dál. Tady byla díra. Oši, tady! Tři, dva. Kluci mají hlad? Ne. Jsme tady kvůli pohybu. Jo. Se mnou je počítají. Teoreticky měl být ultra rychlejší, že jo? No, a nebyl. Tamhle jsme postavili motorky. Ale už. Nesmí se křičet. Jo, to je vy. Mozec. A já tady jsem se slečit, tam nesmí křičet. A tak jsem se ptala tam, No, tady je Emerán, tady budeme papat. A je lepší si stoupnout asi tady bokem. Tady bude vidět líp.
Liborušovi, já tu polívku natočím. No jasně. Liboruš si dává pěkně česnečku. Máme s kolegou. Musí si dělat zbytek tamhle. Když děláš bramborák, tak to ale děláš máme místo na Boleslav, tak na Libošu svíčku a? A je to můj talíř, dobře. Normálně neuhejbalu ty bělý a je to To je papáníčko. No jo. 4 knedlíky, to budu strádat. Máš jenom 4, jo? 4 budu strádat. Jsi srap, tyhle. Tentokrát si to posral. Tentokrát jo. Tak, po jídle pokračujeme v jízdě. Opět jsme si nacpali panděra. No, bejt Vánoce, tak my určitě zlatý prase neuvidíme. Tak a teď pokračujeme a jedeme směr hora svatého Šebestiána. Takže pojedeme zase tady lesíkama podél hranic s Německem a pokračujeme v jízdě. Počasí je pořád takový zatažený, chvilkama vysvítne sluníčko, ale zase na druhou stranu není aspoň takový teplo, takže to jakž tak jde. Tak, právě jsme se ocitli v Německu. Nevím, jak se tak stalo. Mapa byla připravená po Čechách. Ale ono je pravda, že někdy ty mapy CZ docela haprujou. Ale je to docela zvláštní, protože si myslím, že jsme měli být tam nahoře, kde je hora svatý Kateřiny. Aha, vypadá to, že Libor už na to přišel. Ne Libor, ale Luboš. Pletu si furt ty dvě jména. No nic, jedeme dál, uvidíme. No a právě se vracíme do Čech, z Německa teda. Takže kousíček jsme jeli po německý čáře. Nebo spíš v Německu. Tě to hodilo do Německa, vy? No to je jedno, jak jsme se projeli v Německu, no. Ať kluci taky vidí, jak si žijeme. Jo. Dobrý, jak můžem. Jedeme dál teda. Teď už jsme zpátky. Jsme asi v Čechách. Teď už jsme na Moravě.
Koukejte na tu nádheru. Já nevím, jestli to na té kameře jde tak vidět jako na vlastní oči, ale prostě už jedem nějakých 15-20 km v takovýhle kráse a fakt nádhera. Opravdu ty hory, ten sever je taky krásný. To je prostě super. Je to nahoru dolů, ale je to taky krásný. No, sledujte tady ta chaloupka. To je prostě pecka. Nádhera. Lesy, houby, ale práce se asi špatně schání. Kostelík. Tak tady se to jmenuje Kálek, nebo Kalek. Tyjo, tady to je hrozný teda. Tohle je prostě boží. Co na to říct? Prostě příroda je nádherná. Nechápu, že si někdo může myslet, že hory, že na horách není hezky. Tady to je prostě paráda, no. Já vím, že to říkám v každém videu, takovýhle věci, jo, ale ono člověk, když to pak vidí na vlastní oči, tak je to taky jiný, no. Hlavně se krásně tady v tom jezdí, jo, to... Tak, tady si dáme cigárko, než se začneme pomalu rozdělovat. Dobrý nápad, kafíčko, co? No, co? Já pořád dám tu postel. To už je dobrý, ale kafíčko bych se dal. Co vedoucí? Ty už si to rozjezdil. Co jsi říkal? To kafíčko, že bych si dal. Samozřejmě. Tak Dáme si. 5 kafí, jo. 5 mazej, viď? Hezký je to. Je, viď? Libore, co? Vody, tak ten jeden, Vinda říkal, že se nemám nikde stavět, tak jsem ho vynechal a ono mi to pořád chtělo vracet, tak jsem tam nevěděl, kudy jet, protože mi ta cesta zmizela celá. Jasně, protože tam jak mi to hodilo, Libore, jak? Dobrý? tam, tak tam právě byl bod, aby to přes to Německo nejelo. Já si tě ptám, jestli dobrý a ty mi řekneš uši zase, vole. Ty vždycky, když se nažereš, tak se ti nafouknou uši, vole. Viděli jsme všechny No. celou cestu, Nebo nebo Ne? to je prostě knedlíky, nebo já nevím. Prostě čekám odsaď ten cyklon vlastně a tam je ta bobová dráha. Taky hezký, viď, ty lesy? Jo. I když, vole, Libor ten měl orgasmus, když tankoval už, vole. Tak jsme dali na benzíně kávičku, jak jinak. A teď jedeme směr Chomutov. Za Chomutovem se od nás odpoutá Luboš a my ostatní zatím budeme pokračovat na most dál.
Tak, a tady se loučíme s Lubošem. Ten bude odbočovat tady do Všehrd a my pokračujeme dál. Jsi přijel? Jo, hele, Super. Jsem rád, Jo? hele, bylo to fakt super. Jasný, paráda. Hele, měj se pěkně. Taky. Jo. Co tady? Tady pracuji. Libore, čus. Tak. Někdy na kávu, kdyby si jel okolo. To samý ty Zděnku. Měj se pěkně, díky. Čau, čau. Čau. Jo, hele, čau, díky. Jo. Tady máš hned most, ne? Tady přijedeš a jsi v mostě. Akorát z druhé strany teďka, no. My teďka pojedeme na Teplice, jdeme na Teplice, ale to běžíce kam? Do mostu? Hele, vy vlastně pojedete teďka, já jsem vás mohl taky doprovodit, viď? Zpátky k tomu Albertu. Tak já vás tam vemu ještě. Já to mám navigaci, ale. Co? Tak já vás navedu k tomu a tam už to zmáknete, ne? Jsou ty benzínce tam ještě, no. K jaký benzínce? Do Molky, do těch velebůjců. Do Alberta. Jo. Tam jdete to potom doprava normálně na Prahu vlastně na Litoměřici. Takové to předáme. Já tam mám navigaci. Taky první teda a zastav po cestě na půlky, kterou uvidíš první. Já zastavím na půlce. Takže víte, jo? Natoč si pivo, natočíme to ve Švýcarsku, když tak. Tak. Na náměstí. Ale se těší na pivo. Jak ví? Ten kluk je hlump. Kluci, čau a dík. Ty nejdeš s náma už, jo? Já pojedu z mostu. Jo. Hele, čau. Díky, čau. Já ti pak zavolám. Ahoj. Ahoj. No je to. Tak, pro dnešek konečná. Tentokrát mě vlastně doprovodili všichni sem do mostu, na je to 151 km. No, super. Opět jako vždy, pěkný den. Tak jo, tak já se loučím. Zatím čus.